Dobrý den, vítám vás na kanálu Cisco Česky. Dneska si ukážeme v tomto prvním videu, jak se vůbec připojit k Cisco Switchi přes rozhraní Macintoshe. V dalším videu samozřejmě by bylo ještě, nebo chtěl bych ukázat, jak se připojit klasicky přes Windows, což asi dělá většina z vás, kde to je podstatně jednodušší a takový snazší. Nicméně já začnu tady to videa, proč vůbec tady ten kanál vznikl. Je to asi proto, že hodně vydávám dneska mladých lidí, kteří přijdou ze školy, chtějí nějakým způsobem začít v tom oboru síťování, routování a podobných věcí. A samozřejmě nevědí vůbec kudy kam. Jo. Škola jim nic moc nedá, nic moc neukáže, ani nic moc nedoporučí. Z toho důvodu já jsem se snažil, aby vznikl tady ten kanál, kdy samozřejmě jde si hodně sehnat pomocí internetu, pomocí Google, pomocí ChatGPT a těch technologií, což je samozřejmě super. Na druhou stranu je občas taky dobrý vidět i tu opravdovou práci, co zatím je. Já jsem snažil tady ty videa dělat tak nějak v nějaký lineární křivce, aby to nebylo jako z nuly na 100, ale víceméně krok po kroku, tak, aby si člověk dokázal postavit nějakou základní síť. Samozřejmě není to o tom, abych tady sbíral nějaký lajky nebo komentáře a odběry a takové podobné věci. Samozřejmě budu rád, když mě něco tam napíšete k tomu, i mě třeba poučíte s mojí 20letou praxí. Budu samozřejmě za to moc rád, protože když já učím vás, tak samozřejmě já se učím i od vás, což jako je super věc. Já bych asi začal tím, že na kterých switchích budu ukazovat. U nich je hromady, jo. Já mám teď třeba tady vedle sebe, což asi nikdo z vás neuvidí, mám CBS 220, což je takový domácí switch od Cisca, ale v pohodě funguje. Pak tady mám ještě Cisco C9200L, což už je víceméně enterpriseový switch, není úplně dostupný pro normálního uživatele, ale budu ukazovat i na trošku exotičtější switchích, co jsou nějaký DRVčka a routery a podobné věci, ISRka, ASRka, tam taky v sítích, takže tak. Začneme asi tím, jak se vůbec takovému switchi připojit, nebo vůbec, jako, kde si ho koupit, jo. Tak, dneska ta věc nestojí moc, jo. Když nebudete chtít nějaký super věci, tak koupíte jakoby na eBay prostě takovýhle pěkný switch, který vám udělá hromady radosti a nestojí moc peněz, takých 2000 korun, což je úplně super. Nějaká doprava od někud z Polska, no odkud, ale úplně v pohodě stačí na takový to naučení se. Samozřejmě je potřeba mít nějakou technologii, jako, jak se vůbec tomu switchi připojit. A mám jeden z těch kabílků, typicky tady ten, co je na USB-C. V minulosti samozřejmě jsem měl i na USB-A. Jo, měl jsem i takový ten, že to bylo sklonky na ten konzolový port a sklonky zase nějaký převodník do USB-Ačka, tak to jsou takový atypické věci, které ještě se používají. Není tak v Cisco, ale spíš víceméně v UPSkách a takových těch strojích, kde je potřeba navázat nějakou komunikaci s nepříliš, řeknu, moderní technologií. Bylo to v dřívějších dobách. Dneska si úplně v pohodě vystačíte s takovýmhle kabelem za 14 euro. Ale dá samozřejmě koupit asi někde v Česku. To asi není úplně problém. Takže to jsem tak nějak ukázal. Na Macintosh je to taky docela divočejší, protože je potřeba si pustit terminál. Já ještě samozřejmě používám takovou aplikaci jako Remote Desktop Manager. Je to od firmy Devolutions. Tam jsou taky profily na Bash a na takovéhle věci. Já začínám asi tím, Macintosh nebo respektive ty kabely jsou specifický tím, že je potřeba nejdřív připojit kabel. Ten fyzicky se připojuje do USB-C. Já musím někde štrachat, protože tam je to výborně udělaný za monitorem. A pak si dám příkaz ls/dev USB hvězdička a vidím, že se mi tady dal tady ten kabel, tady to periferium, což je nějaký DFTT USB seriál, nějaký číslo. To číslo bude po každý jiný závislosti na tom, jaký je ten kabel. Tak, já si dám screen, označím se, jak se ho skopíruju, Command C, Command V a teď pozor, za to musím dát 9600, což je rychlost připojení, komunikace. Dám takhle Enter, připojím si ten kabel na druhé straně do zdířky na konzoli. Většinou u těch enterpriseových switchích bývá vzadu, autech domácích, víceméně vpředu, ale každý to má jinak, jo. Tam nemůžete na to brát. Pustím switch do elektriky. Víte, že se něco začne dít. Je to lezing hardware.
a začne to spouštět možná, že už si takový docela citelný jako hučení, což je to samotného switche. To je docela známý na Cisca, ale má to i Aruba, má to i Extreme Networks, má to daleko víc technologií, ale Cisca to je special, no, takže tak. Mezi tím vidíte, že nabíhá, že bootuje ten switch, takže nějaká komunikace funguje. U toho switche je typický tím, nebo už u tady toho kabelu Macintoshe, že prostě jakmile dojede sejšná, chtěl bych ji znovu, už jsem kabel zase složitě vypnout a zapnout. Na Windows je to podstatně jednodušší a hezčí. Jo. Takže tím, že se asi ukázali, jak probíhá prvotní komunikace s tím switchem, já bych zítra, když najdu čas, tak bych ukázal video, jak se to dělá na Windows, kde se používá software PuTTY, nebo taky PuTTY, záleží na tom, jak si to kdo vyslovuje, mám různé typy. Takže tak, tam si to ukážeme pod vidlema. No a pro dnešek by to asi tak stačilo. Víceméně všechny ty komentáře, co jsem jakoby říkal, tak budou dole i v těch komentářích videa. Takže nemusíte se bát, že vám něco uniklo, bude tam taky jednoduchý fakt návod, jak se to dělá a budu samozřejmě rád za nějaký další slídnutí, aby jsme si potom mohli případně ukázat víc.